teď? Takže ahoj, zdravím vás, Daneček, Páreček, jsme tady u tohle skeryové pičoviny a my se tam jdeme podívat, jo! Very interesting kolečko. Takže čaute, já jsem kameraman, jo. Pavuk! A zdravím! Ne, pomoc! Pomoc! Pavuk, kurva! Ne, pavuk! Zase! Zdrej! A já to musím natočit! Jsme to natočili! Dělej! Jsme to natočili dost, zdráme. Kudy? Tady je hodně koleček, který se točí, jo, to je fakt divný. A tam, kámo, pavučiny, more, vidíš? Pavučiny. Kurva bober. Já jdu ještě sem oši. Tady se to taky extrémně moc točí, jo. Na. Takže oši, nevím, jestli to je všechno, zatím to nic nevidím. Tady ty vole úplně tma jak v prdeli, víte. Tady je to taky velice scary, kámo, hej. No, tady takhle to asi vypadá, jo. My už asi s Daječkem půjdem, prostě on je takový posera, no, víte. Takže já jsem byl tyhle tady Lord Ty Daj. nechře skurvený autistický! Vy se zabít! Vy se zabít! A čau!